Násobení číslem 0 strana 19, cvičení 2B. Přečteme si slovní úlohu. Máme 0 mandarinek a máme je rozdělit mezi 5 dětí. Kolik mandarinek dostane každé dítě? Zase počítání s nulou. Počet mandarinek, no nemáme nic, máme 0 ma mandarinek. Počet dětí. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, no těch je tady víc. Tak tenhle, ten pěti, tady, pět. Tak jenom těmhle pěti, tady. No jo, já si je můžu kroučkovat, ale když jim nic nemůžu dát, nula mandarinek děleno pěti dětma. No, děti, dal bych vám rád něco, ale nedostanete nic. Rovná se nula kolik mandarinek dostane každé dítě. Nikdo nedostane nic. Tak a je to, to tam napíšeme. Nebo aspoň já, jo. Nikdo, měl nějaká souhláska, nikdo, nikdo nedostane nic. Ne, do, ta, ne, -do nic, neměká souhláska. Nic, neměké i. Nic. A je to. Tohle byl teda příklad. No, je to počítání s nulou.